Bonjour, kuli hráčci, vítejte u dalšího dílu z Grounded. Čau, čau. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky odkaz najímáte tady nahoře nade mnou na obrazovce. Můžete se na to mrknout a budete o to chytřejší. No a proběhlo takhle, mimochodem stream, na kterém jsme rozšiřovali zase tady naši plošinku, takže už tady máme trošku více místa. A přidávali jsme tyhle ty hustý pochodně, dalo by se tomu tak říct, prostě osvětlení. No a mrkejte, jak nám tady krásně vyrostla tato mochomůrka. Já si tady asi nechám, ona vypadá docela působivě a docela hezky. Napijem se. No a udělal jsem si ještě druhý tenhle ten rek na to sušení, takže to je velice fajn. A jak můžete vidět, tak se nám tady teďko suší nějaké věci. Mimochodem, to jsem říkal na streamu, ale vám to řeknu taky. Když máte v inventáři tohleto, plant fiber, tak ze 3 plant fiberů se dělá jedno to lano. A ne. Tak ono se z toho dělá sušená tráva. Dobrý. No tak nic. Ignorujte, co jsem říkal, myslel jsem, že se z toho dělá to lano. A jak vidíte, tak se nám to teďko zrovna přeplo. Takže tak. No každopádně je dobrý mít minimálně dva tyhle reky, protože tady dole máme ty mouchy a když to pozbírám, tak prostě máme spoustu masa. A je dobrý to usušit, aby se nám to potom nekazilo. Takže tak, já si tady uložím nějaký tyhle ty věci, no a dneska bychom se měli vypravit, nebo chtěl bych se s váma dneska vypravit do té Hatch laboratoře, takže budeme postupovat stejnou cestou, jako jsme šli minule, já budu doufat, že to najdu a bude to. Jinak na streamu jsme měli docela potičku s pavoukama, takže kdybyste to chtěli vidět, tak určitě doporučuji. Sbírali jsme spoustu surovin a dokonce jsme si udělali tuhle plynovou masku. Takže tak. Jo a tady další novinka, kterou jsme udělali, což je mimochodem naprosto hustá věc. Udělali jsme si acornový brnění, který teda je dobrý, má hodně defense, akorát, že na vás víc útočí nepřátelé. Oni mají větší šanci, že se na vás naštvou. Což je super. Tady máme to včelí brnění, mimochodem, který jsme našli v minulém díle. Což je cool. A mimochodem, tyhle ty klejový dummy, tak ty jsou naprosto super. A můžete si na to takhle ukládat vaše věci, vaše tohleto. A co je úplně super věcička, tak pokud máte na sobě nějaký brnění, což já mám teďko to mravenčí, tak stačí podržet Ečko a ono se to normálně takhle jednoduše svične. Tohleto včelí brnění, který jsme našli v minulém díle, tak přidává, že naše útoky s lukem mají šanci omráčit nepřítele a ještě je to light armor, takže nepotřebujeme tolik staminy na naše útoky. Já si každopádně vezmu zpátky to naše mravenčí brnění a chtěl bych se dneska na začátku ještě vypravit tady do laboratoře, protože máme poměrně docela dost těchto raw science bodů, vy to nevidíte, je to za mojí webkou, ale máme jich 8540. No a já si říkám, že bychom asi jako mohli se tam vypravit a zkusit si něco za to koupit. Proč tady máme světlušku? Zajímavé skutku. Dobře, mimochodem tenhle ten look dvojkovej, ten lepší, je fakt dobrý. Fakt dobrý a doporučuji si ho udělat brzo, protože s ním to jde všechno mnohem lépe. Pavouci pro nás už nejsou takový problém, trošku jsme jich vyzabíjali na streamu, samozřejmě, že se tam respavnou, ale chvilku budeme mít volno od nich. No a pojďme se podívat, jestli máme nějaký questy, nemáme. Tak jo, co pak si můžeme koupit tady? Já bych určitě koupil to Cooking 101, protože pak budeme moct udělat gnačos a jako gnačos, vážení přátelé, chápete? Takže to koupíme. A pak bychom si mohli koupit, tyjo, a já jsem koukal, co jste mi psali, a teď si to vůbec nepamatuju. Tohleto, upgrade na kantýnu, určitě, protože tam se nám vejdou potom 4 kapky. To je věc, kterou jste mi psali, abych si ji koupil. A bandáž efficiency, taky dobrá věcička, protože naše bandáže nás potom budou více healovat. No a máme ještě 4540, tak fortified bases, tohle je opevnění na naší baseku. To zatím nepotřebujeme, protože máme baseku na dobrém místě, ale kdybyste ji měli někde dole, tak tohle se určitě hodí. No a já si asi koupím tohle to zní taky dobře. Tady ty nějaký zkusíme. Jo, to je mutace. To jsou ty mutace, které můžeme
si brát a zvyšují max staminu. Já nevím, jestli tohle to nám zvyší max staminu samo o sobě, anebo jestli to musíme si vzít. Ale víte co? Já to zkusím koupit. Proč ne? Zatím tohle to úplně nutně nepotřebujeme. Takže tak. No máme 1500, něco jsme si odemkli, kdy nám chodí pavouci, všechno je to super. No a Mutation Detected Meat Shield. Tak a to je tady? Nebo ne? Cardiofan. Já mám teďko Grassmastera a Explorera, tak Grassmastera teďko úplně nepotřebuji, já si spíš vezmu Perrymaster. Dobře, tohle je cool. Jo, tady je ten Meat Shield. Takže nám to zvyšuje maximální život. To je cool. Já si myslím, že tohle to je proti těm pavukům, proti tomu poisonu. Já si možná vezmu tohleto. Že budeme mít trošku více života. A rovno se koukneme. A vypadá to, že opravdu máme více života. A ty o dost. Nice. A oni tyhle ty věci se potom dají ještě vyxpit. Takže velice cool. No každopádně, hele. Vážení přátelé, já si možná napřed udělám nějaký bandáže, když teď na to koukám. Bychom asi měli udělat, což znamená, že já tady pozbírám nějaký ten sap a tak dále. A najím se, napiju se, no a uvidím se s váma tam dole pod tou hedge laboratoří. Vážení přátelé, tak si říkám, jo, jako chudák světluška tady takhle na jednom místě. Já to nedělám kvůli tomu, abych měl nějaký... Ojejda. Suroviny. Já to dělám kvůli tomu, abych jí pomohl. Ona zase nemá tolik života. Okej. Okay. Oh, ježiš, jau. Pojď sem, ocekni se. Dobře. Oh, pryč. Bum. Haha. Robin Hood tohleto. Dobrá, a získali jsme ze světlušky nějaký loot. Já jsem teda primárně světlušky zabít nikdy nechtěl, ale tady vzhledem k tomu, že se nám tady sekla a přímo se nabízela. A cože jsme to z ní dostali mimochodem? Dostali jsme Glow Goo a Iridescent Scale. Tohle to bychom potom měli ještě zanalyzovat, ale to já si nechám až na později. Když tak mi to připomeňte, že to tady mám. No a nazbírali jsme na streamu taky nějaký suroviny z broučku a paučku. Takže tak. Uvidíme se u hedge laboratoře. Tak jo, vážení přátelé, máme ráno raníčko, pavouci nám tady odchází, já jsem se právě vyspal a to znamená, že mám hlad. Dobrý, nevadí, máme sebou kantinu, takže se můžeme napít. A jo, já tam mám vlastně šťávu. A mimochodem, to, že jsme si vylepšili tu kantinu, se neaplikovalo na tu naší, ta pořád unese jenom dvě kapky, takže to je něco na co myslet. A já doufám, že potom najdem nějaký pití, asi, doufejme, že jsem měl možná vrátit tady někde. Dobře. To je problém budoucího Nakašiho. Ne, dobře, je to problém tohohle toho Nakašiho, já se jdu ještě tady naplnit kantínu. A pak se vypravíme tam nahoru do toho hedge, najít tu poslední laboratoř, do které jsme se ještě nedostali. Tak je, vážení přátelé, zase tady u sponky, lezeme nahoru a já už si absolutně nepamatuju, kudy to bylo. Ale pokud si dobře pamatuju, tak tady byla ta laborka, jasně, a pak nevím. Ale mrkneme tady jenom, jestli náhodou něco nového, ne, asi ne. Tady nemá cenu něco vyhlodávat. Najedl jsem se, napil jsem se a mám dokonce ještě dvě kapky, takže velice cool. No a ještě jsem si nastavil respawn point tady dole, no, kdyby jsme náhodou umřeli. Tak a půjdeme, já si opravdu nejsem jistý, která cesta je ta správná, takže tohle je vyloženě o parkouru skrz tady větve a všechno možný. Každopádně, au, už po mě jdou po mě pavouci. Tak, tady byste se mohli napít případně, hele, tak, nice. No a já toho pavouka nebudu řešit. Měj se krásně. Tak, dobrá, tady byla ta jedna laborka, pokud se nepletu, někde, ne, dobře, tak ne. A my pokračujeme dál, potřebujeme se dostat až k tý tamhle dozadu, takže, no, to bude ještě zajímavé. Tak, pojďme tudy. Já si asi vydám sekírku, kdyby náhodou tady na nějakého tyrýta napadlo na nás útočit. A kam se to musím dostat? Támhle. Otázka zní, mám tam spadnout. Máme ještě pírko, tak já to možná zkusím risknout tudy. Dobré,
Dobré. Nechytit se do sítí. Tak, jdeme dál. Jo, tady je ten boomerang. Ne boomerang, létající talíř. Tak. Vy jste mi psali, že tady je nějaký boss, pavoučí, ale že tam prej můžu vlézt úplně v pohodě. A já jsem se rozhodl, že vám asi budu věřit. A zajdem si tam pro ten raw science. Ale tam úplně dovnitř, tak... Výborně, jenom nakoukneme. Máme science. A víte co? Pokud tohle video získá, kolik? 1500 lajků? 1500 lajků? Tak se půjdeme podívat, co je tady uvnitř, jo? Vážení přátelé, je to dobrá challenge. Tak záleží na vás. Ups! Ježišmarja. Ještě, že máme to pírko, ale začíná mi trošičku docházet. No a pojďme teda teďko tady dál. Tady už jsme dávno byli. A teď bych se, jasně, tady měl tudy dostat sem. K týhle z té laborce. A teď už se nacházíme, jo, tady poblíž a tamhle vzadu je ta... Ja, šeš, Maria, foj! Tak, tyhle ty naštěstí jdou většinou na tři rány. Tak, hezky. Začíná se mi trošku rozbíjet moje sekírka, to je trošku... Trošičku nemilé, maličko. Tady se doplnily věci, jak to? Aha. Pustý. No, každopádně, jo, tady se nám to otevře a tamhle je ta laborka, do které chceme. Každopádně, já si říkám, že možná... Co je na to potřeba na opravu, vážím přátelé? Repair jsou bombardier party a larva spiky. To je strašně drahý. Bombardier party jsou hrozně drahý. Jaj. No, a co máme na výběr, no? Já teda... se tady rozhodnu tady do toho zaútočit, protože tam můžeme najít ty bombardier party a zároveň i ten larvý chomáček. Ježiši Maria. OK. A bom bom bom. OK. Stamina. Tak hezky. Hezky, pěkně. Sbíráme web fibry, což se hodí. Jo, dobrý, já myslím, že to je jednička. Ale nenašli jsme na zemi asi nic. Tak, kde jsou další pavouci? Tady jsou. Něco tam na zemi vidím, nějaký pytlíček. OK. Dobrý. Dostali jsme je. Vážení čáto, já jsem úplně zabiják. Co to je? Stinkbug party? Hustý. A tohle je co? Tohle je Gnatfus. Dostali jsme mutaci Chopper. Nějaký sekáč. To jsem ale čekal, že vážní přátelé. Tak jo, tak super. Tak já budu ještě chvilku tady s touhletou sekírkou operovat, ale otázka zní, jak se tam mám dostat. Protože já předpokládám, že asi tudy. Minule jsme to nějak tam téměř došli, ale potom pošli. Respektive spadli. A to nebylo úplně ideální. A teďko, kudy se mám dostat tam? To jako vyloženě dělat nějaký parkour tady po listech? No. Ne, že by se mi úplně chtělo. Já zkusím jít horem. Zkusíme jít tudy horem. Tak. Za panem Thorem. A tady, tady je. Výborně. Ano, to jsou samohlásky s Nakashim. Váží přátelé. No, hele. Každopádně, našli jsme tu cestu a pojďme se teda teďko přesunout tam. Já doufám, že tam nějakým způsobem jako brutálně nezemřu, ale jsou tam ty roboti a je to obrovský. Tohle se mi hrozně připomíná Subnautiku mimochodem, ale to je přeci jenom dobře. Tak, dostal jsem achievement Snoopy. Aha, jsme tu. Tak, tady máme biometrický skener, tady máme nějaký věci, super, všechno beru. Nice. A tady je heslo. Tady je papírek s nápisem heslo. A to heslo tady není. Dobře, ale zatím to heslo nepotřebuju. I když potřebuju tady tuhle tu... raw science. Počkejte, já si tady pro ní zajdu. Velice opatrně.
500 Raw Science, aby jsme potom mohli zase nakupovat. Výborně, a teď se opatrně zase přesunu. Šmarja, tady je to nervy drásající. Tak, pojďme se tady nechat oskenovat. Bžum, vážní přátelé, přiložte vaše prsty na tlačítko like. A halo? Co to je? Door System Override, H1, H2, H3, H4, Power Grid Control. Aha. Co jsme to udělali? Logon Tuli Wendell. Aha, dobře. Nemáme heslo. Chápu. Máme ho najít, to heslo. A to heslo tady není. Ježíš Maria. No. A to začíná vypadat docela nehezky. Není to heslo náhodou třeba jako z druhé strany toho papírku? Třeba jako dávalo smysl možná? Já zkusím tady přeběhnout. Jestli jako třeba není jenom přehnutý ten papír. A počkat. Něco tam je napsáno? Ne, to je jenom to samý. OK. Tak to heslo zatím nemáme. A já popravdě nevím, jak ho najít. Jestli víte, jak ho najít, tak mi když tak dejte vědět. A já se pokusím... Co je tady dole? Tam dole nějaká páka, nebo to je jenom noha týhle základny. Damage control. Jasně. Prices on steel cable are ridiculous, so I've been forced to proceed with my original idea. Spider thread. Takže on dělá zipliny, tyhle ty z pavoučího vlákna. Okay. Until Sarah threw yet another toy into the hedge. I swear that the lost city of Atlantis might be found beneath the roots of this blasted bush. A všechno to fungovalo dobře, dokud Sarah nehodila svou hračku tady do tohohle křoví, aka ten létající talíř. Jasně, on bude muset, říkal, že bude muset vysvětlit svým dětem, že... Jo, tohle je zamčený, ha? My budeme muset tudy, ne! Že si nemají tady hrát u tohohle z toho křoví. Není tohle to heslo? Alkaline 1988. Netuším. Každopádně zajímavé, no. Takže Sarah, jeho dcera, toho vydátora, tak ta byla ten, kdo sem hodil ten létající talíř. Oj. Pavoucí! Fášení, přátelé. A tady jsou mini pavoucí. Ne úplně hezké. No pojď. Počkej, já můžu dělat tohle. A? Au! Ty chuligán, jeden. Tak jo, nej. Hej, jau. Jau. Tak pojď. Bum. Ten třetí útok je vždycky nejsilnější. Au, ale ten jeho taky. OK. Jau, to jsem udělal moc brzo. Ne, počkej, tady ještě prcek. Prcek junior. Dobře. Nesmím se nechat zabít. Jinak sem nenajdu cestu. Co si možná sebou měl vzít postel a dát si ji tady na zem a nastavit si respawn point. No, každopádně, spoustu života se hodí. A já si možná přehodím tohleto. My máme naturální explorer, že jsme rychlejší. Já to asi vypnu a hodím tady ten... Perimaster. Buď Perimaster. Nebo Chopper. Že se který dávají větší poškození. A nebo ten Mitridatism, protože jestli nás někdo otráví, tak fakt umřem. Takže já si dám asi tohleto. Měli bychom být odolní vůči tomu jedu. No a teďko navštívíme jedu a dáme si tady bandáž. No nepřijde mi, že jsou teda nějaký vylepšený ty bandáže, ale dobře. No problém je ten, že máme trošičku rozbitý zbraně. Já se zkusím asi najíst. Tady si dáme gnačos anebo omelant. Well-fed meal trny. Fall defense.
To je dobře. Já si dám asi tyhle steteny. Ono to má tady nějaký věci, takže to skonzumujeme. A budeme pokračovat. Já jsem doufal, že nás to trošku vyléčí. Tak pojďme se napít. Možná... tak asi ne. Ale aspoň se nám snad budou doplňovat rychleji věci. Tak. Jsou tady všude pavoucí. Tady to je taky zapavoukovaný. Tady to je taky zapavoukovaný. Workbench, oh, ježiš Maria, foj. Spiderling. Dobrý. Zvládli jsme to. Tak, co je tohle? Workbench. Dobře, workbench se hodí. A co pak máme tady? A materiály, jídlo a... Meatloaf, výborně. Takže tyhle ty speciální jídla, které jsme si odemkli mimochodem dneska za ty raw science body, tak mají možnost vám přidávat nějaký speciální bonusy. Jako třeba, že jsme well fed, což by se nám mělo rychleji doplňovat asi život, nevím, netuším. A taky ten jeden tam přidává ten fall damage, resistance a tak dále a tak dále. Jo, teď se můžeme dostat tudy. OK, a... Pak se můžeme dostat někam, jo. Jo, tudy něco, někde, někam. Tamhle budou roboti. Tak pojďme. Rozsekat tohle, co? Ho, ne. Co dělá? Au! Ty chuligány, ne, pekelnej. Joj, za ty dostáváme raw science, ale tenhle ten byl nějaký elektrický. No teda, to je mi ale pěkné. No a tahle ta... Jo, co je? Ne, pojď sem. Bom. Dobrý, já si dám další bandáž, protože to bych chtěl. On je to tady obrovitánský, já si myslím, že na průzkum téhle z té základny budeme potřebovat trochu více času a dnešní díl už trošičku se dostává do fáze, kdy budeme muset končit. Takže, co kdybychom to udělali tak? 58? Počkat, co? 50... Jo, my budeme takhle sbírat to heslo. Aha, hele, tady máme bandáže, nice. To je hezké. 58. Tak jo. Máme 58 a máme kousek toho hesla, jo, já jsem se bál, že si ho bude muset pamatovat. Já to udělám tak, že já dneska tady ukončím dnešní díl a příštím díle začneme rovnou tady a budeme se celý díl věnovat jenom téhle té obrovské laboratoři a tomu, aby jsme se dostali přes tenhle ten počítač, jehož heslo má teda koukám docela dost číslic. Takže. Zase, čím víc lajků tady bude, tím dřív přistane další díl u vás na obrazovkách. No a já se s vámi pro dnešek loučím. Mějte se krásně, děkuji za sledování tohohle dílu. Sdílení potěší a pomůže. No a jinak se mějte krásně. Uvidíme se příště. Čau.